S akými výzvami sa pri výbere okien a dverí v projektoch najčastejšie stretávate? Většinou jsou to nějaké ty atypické výzvy, ať už je to v návaznosti na nějakou nosnou konstrukci, tak aby se vlastně maximálně střetával interiér a exteriér. Aby tam bylo celý míň nějakých rušivých parametrů. Takže podobne, tak je to materiálovo, rozmerovo a vlastne orientáciou a tak ďalej. Ako vnímate dopyt po minimalistických a bezrámových riešeniach v súčasnej architektúre? Tak skôr je to také, že je to požiadavka od nás, alebo že náš návrh, takže veľmi pozitívne, keby to prišlo aj od klientov. Akurát, jak by to malo byť drevené okno, tak je vždycky lepšie aspoň čiastočne proste zachovať ten rám v zmysle toho otváravé časti. Tam to drevo vyniklo. Ale veľmi pozitívne, keď by to prišlo od klientov. Je to od konkrétního návrhu, od konkrétní stavby, ať už je to rekonstrukce nebo novostavba a jaký ta stavba vlastně má ten charakter architektonický. Někdy se fakt jako hodí vyloženě jít tím minimalistickým, bezrámovým, ale naopak jsou stavby, kde naopak ten rám může zafungovat velmi pěkně a doplnit celý ten interiér jako takový. To znamená, že nerada pracuji jako s jedním možným řešením, ale naopak podle toho, co daný vlastně návrh, dané téma, cokoliv potřebuje, tak přesně to jsem ráda, když tam můžu dát. Ako sa vám páčila celková organizácia a atmosféra eventu? Za mě velmi příjemné. Bylo to vlastně všechno, co bylo potřeba, všechny informace pohromadě, včetně výroby, takže vyčerpávající. Veľmi pozitívna. Veľmi kvalitné produkty sme videli a zažili. A palec hore k tej výrobe a technológiám a jak sa vlastne k tomu staviete a budujete ako keby tú technológiu a ten proces pred. Čo by ste na budúcich eventoch privítali alebo zlepšili? Vlastně nic, protože všechny informace byly, cokoliv, co nás zajímalo, jsme se mohli zeptat, takže za mě je všechno v pořádku. Asi budem mať rovnakú odpoveď, že nič mi tu nechýbalo, tak to bolo skvelé.